Kam co jako děláš? Jebe mu. Proč ho neprostřelím? Proč ho neprostřelím, když mě každý prostřelí? Ok, držte piču, to co je za aim. No a jestli už jde třetí, kamo, můžeš prosím prostě umřít, já nevím. Kokot. Prostě proč to trvá půl hodiny, než ho zabiju. So bad. Já vím, že se tady schováváš, kámo. Mám průměrný chlep. Megafan prostě no tohle. To je prostě megafan no. Ale proč mě prostě ty kokot? Má, on je ale postižený ten člověk. Máš nějaký problémy doma nebo co do piči? Prosím zdechni. Víš, co bych já nechtěl, potkat sám sebe i roleku v to. Dělej, co měl za skin ten pičus? Co měl za skin? Dělej, vlez tam. Ah! What? Ha! Ta hra je... Ta hra je taková mrtka. To seš ty, ten piču stalker, že? To nejseš ty, to je nechci zabít. Gaty, dík za 100 bitů. Tak vám jebe na tu hlavu. Hodně vidím přes ten drop, no. Mě ho nevypadlo, let's go. Kam kolik tady je lidí? Kamado na to ziplajnou, ale dostanu totální beam, podle mě. Já teď jdu další sobě tu ven, jsme ve obrátu. Jdu další sobě tu díky. Jako mám chuť docela stavit udělat bejsko a vyhledit je, protože tam je fakt tak třeba 5 lidí. Prostě ta poslední stěna, kde už se boxuju, kámo. Kámo, můžeš toho nechat? Co to zase je? Ty piča, já nevím. Já nechápu, co mají ty lidi v té hlavě, já to prostě nechápu, ledě někdy. Kámo, nechápu playstyle tohle borce. Legit nechápu, co dělá ten týpek. Teď jako šel úplně dolů, nebo jako kde? Uf, dobrý. Kdybych nehitnul ten pump shot, tak jsem dead.
Tady. Tady kde mám papričku, kámo, je rychle jak mrtvý. Ne. On prostě kdyby neměl tu papričku, tak je konutej, kámo. To je v píči, já nutně být dead. No ale tak teď už musíš být dead. Ty seš dogshit, ty seš dogshit, ty seš dogshit. A kde je ten spas jako? Ty seš dogshit, pane bože. Co ti jebe? A čumte na to, kámo, já mu dám 10 hitů a volem to lůznu, protože mě prostě dá, kámo, za nevím kolik zas. Okej, okay, tohle dává white, takže mi to daj. Mně zmizne miníčka. No, na. Dobrý. Tady campfire. Samozřejmě, kuchta. Kamo, leží, kdyby mě zabil, tak přísám bolu. Let's go, top 2. Jste tady z rotou načel, papričkou. Fast as fuck. Tak je broken ta paprička, kámo, máš ty tokat na minutu a běžíš jak najebanej. To se zabijte bez mě. Tak jedna v jedna, Kingu, tak pojď. Dobře, kde já mám hledat, kámo. Tady bude ještě někde za rohem, dostanu 200, ty kokot. Nechceš vylézt nahoru? Nevidím ho, svítí tam moc. Okej, dobrý. Ale on dává 220, on měl mysnout. Co ne, to měl být moje schody, kámo. Ty seš dogshit, ježiš. So bad.